Dneska tady máme GeoGuessr a jsou to hospody po celém světě a děláte si ze mě srandu, vážně. Vážně, tam jako je první. Počkej, to má být po celém světě. Jo, kámo, a jako první nám tam skočila Česká republika, velkopopovický no, kozel. Tak to si děláš srandu. Já samozřejmě nevím, kde jsou šejby, takže mi to nic neříká, jo. Já jsem chvíli jsem se lek, já jsem podobný hospodě takhle u silnice byl a fakt jsem se chvíli lek, že to je tam. Jako tohle a... je fakt vtipný, protože je to fakt pivo po úplně celém světě, to celosvětová mapa. A... Tak zase ale nejvíc piva je prostě, že jo, chápeš, český pivo, takže tak jako, já už jsem gesnul teda. Takhle, já bych jenom rád řekl, že je to celý svět, takže když budeme 100 km daleko, tak to bude podle mě třeba 5 bodů dolů. To si nemyslím zase. Myslíš, že ne? Je to 5 kilo dolů. Myslím si, že ti to vezme víc a no, ne, tak... neprohlídneš si tuto krásnou malebnou. Ale to je fakt hezká vesnice, jsem bych se reálně začal podívat. No. A teď lidi. Jamente, tam bydlím, tak tam přijed. Přesně. Přijedeš na šejby, já vezmu vás tam na slamník. Hele, já jako nevím, jestli bych měl vidět. Dobrá voda. No. Kde je dobrá voda? No, no právě, kde je dobrá voda? Hele, já si tipnu část. Kde je dobrá voda? Já si myslím, že dobrá voda je tady. Ve Varech je pěkně dobrá voda. Ty vole, 140 km daleko. Okay, já si tak typu, jsme s Radim skoro stejně. Dobrá voda bude někde tady. Jo, tak 190 km, 4300 bodů. Dobrá voda je tady dole. Víš, co mě zmátlo, Tomáši? Já jsem se tam koukal na tu ceduli, kde byla mimo jiný značka Dobrá voda a byla tam značka jakoby České republiky, jako objevte krásu České republiky a byla tam jenom horní půlka. Tak jsem říkal, proč by to bylo v dolní půlce, když tady je jenom horní půlka České republiky? No to je právě reklama v dolní půlce, abys objevil tu horní půlku. Jo, takhle. No, no tak to je hodně dolní půlka. Ale jsem bych se klidně někdy zajel podívat. Jestli jste někdo z dobrý vody, tak zdravíme. Shoutout. Tak jo, co máme za druhou lokaci? To už nevypadá jako Česká republika. Je tady konečně dobrý pivo. Jo, Kaiser. Kaiser. To je jasný, kámo. To vím hnedka. Fakt jo. Aha. Takže Heineken v Africe, vole. Ne, tak Heineken, to je jasný Holandsko. Nevidíš to podle, jakoby... Jo, a to je tak evropský město, ty vole, znávám. No jako takhle, vypadá to jako Londýn. Vypadá to dost jako Londýn, samozřejmě. Ne, ne, kámo, to je... Ta architektura. Vedle Bruselu, jak se jmenuje to horní město? Gent nebo nějak? Gent, jo, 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 to je možný, no. Gent? To je to město, přesně. Gregoro. Jako... Nebo Angola ještě. Samozřejmě. Kdybych znal, kdybych měl memorizovaný všechny předvolby světový, tak bych jako věděl, kde 75, jsme. 75. Tak to je, jakoby předvolba je tady můj nejmenší problém. Jak to? Tak, jako, já bych i vězem nevěděl. Já, jako. Já už jsem uhod, teda. Já už jsem uhod, ale trefil jsem jako... Trefil jsem to, ale netrefil jsem to. Tak jako no. Ono... Trefit co to znamená, trefil jsem to a netrefil jsem to, vole? No, trefil jsem to a netrefil jako, jsem. Já jako vím, jak, co se snažíš říct rady, chápu tě. Jako, že seš v Evropě vlastně, takže jsi to trefil, ale netrefil jsi ten stát, jo? Já jsem to taky trefil, ale taky jsem to netrefil. No, tak řekne, je to v Austrálii. No, je to v Austrálii. Díky, že jsem to poradil. No. Tomáši... Do prdele, já jsem to měl na tom pobřeží! A kam jsi to dal? Kámo, já jsem to změnil, no dej si F5. Yeah. Kámo, já jsem to měl, já jsem to měl reálně u toho Salvadoru, kámo, no. Kde jsem retardovaný. Já jsem nejblíž, já jsem nejblíž. No a najednou jsem, vole, třetí najednou, z ničeho no, nic. Tak pojďme na další, pánové. Pivko po celém světě, Gallo, Gallo, Cerveza. Tienda Los Gemelos. Kouknu a vidím, vole, to je kámo, proč ale, když by si jenom sjel dolů, tak to vypadá jako nějaká vesnice na Moravě prostě. To nevypadá jak vesnice na Moravě, to vypadá spíš jak v Rumunsku. Na Slovensku třeba prostě. No, možná za Košicema někde. To jako... Vypadá to trošku jak u Košic, nějaký kámo, tak horní já Kubín. Já jsem to tak posral, že to ani není ani možný. Hej, můžu se zeptat rady, víš, že ty máš prostě třeba... já nevím, 2 minuty na ten guess, že nemusíš jakoby po vteřině, nemusíš po vteřině prostě jako. Já jsem myslel, že já jsem se byl tak 100% jistý, protože jsem to viděl v Top Gearu. Kámo, jestli si dal fakt dolní Kubín, tak prostě přísahám, že přijdu vedle a ukončím to. Cepsa Lubricantes, jasně. Já jsem jenom viděl ten název a říkal jsem, tak to vím, vole. Jako takhle jistý jsi byl prostě. Tak jistý jsem si byl a bylo to úplně špatně, ale a úplně zbytečně si byl jistý, no. Ale kámo.
Dobře. Jo, mě už tady nejde jet dál. No, jak... Kámo, hrál jsi někdy GeoGuessr? OK, jsem od toho 1400 kilometrů. Rady, můžu se tě zeptat? Guatemala. Ty jsi dal do Vietnamu? Kámo, jak tohle... Kámo, ve Vietnamu jsem mluvil španělsky. Ty jsi to dal do Vietnamu? Já jsem koukal podle toho piva, kámo. A viděl jsem, že Rady. V vietnamském speciálu pili takovouhle značku podobnou. Okay. To bylo taky něco. Kámo, a chápeš, že v Brazílii se nevyrábí Heineken jakoby nutně, ale prostě... A to nebylo on Heineken, tam to bylo o tom jejich IPAS, nebo jak se to jmenovalo. Kámo, ty jsi to dal do Vietnamu. Ty jsi mohl... Kámo, kde jsi tam viděl vietnamštinu? Na té tabuli. Já nevím, jak vypadá vietnamština, co to je. Niño, kámo, to je vietnamský. Niño, ne asi. El Niño. Buenos noches. No, to bude asi Vietnam. To bude prostě někde u kambodžské hranice. Já se nekoukal ani na ty názvy, já se to jenom kliknu. Okay, Buenos noches, vole. Dobrý, pojďme na další lokaci. No, jasně, no. To vím. Cruz Champo. Kámo, nebude to Čína? To bude někde u Pekingu, co rady? Kámo, to je Kambodža tohleto. Barmakuto. Torukmakto. To je, kde jsi točil Avatar? Nevíš rady? Ty vole, já netuším. Avatar se točil na green screenu, vole. No jo, jasně, vole. Ty si myslíš, že ta planeta neexistuje, Tomáši? Ty se necháváš takhle ovládat? Kámo, tady ta hospoda, jak je na začátku, tak tam právě chodil Pol Pot na pivo. Už se mě zajímá, proč jako tam dávají španělský piva? Když jakoby to jsou ty nejhorší piva, prostě z těch teplejch krajin. Kámo, protože jsou ve španělsky mluvící zemi a Španělsko je asi zásobuje tady těma věcma. A myslíte si, že to je v Evropě, nebo že to je spíš jako to? Já si myslím, že to je ta Kambodža, podle mě spíš. Jose Tel. Jak jsi dal moc blízko, Tomáši? 370 kilometrů. To je dobrý. Vostou to. Takže ty víš, kde jsme? Já ne, já jsem to dal 376 km daleko, to znamená, že nevím, kde jsme. Já jsem dal už 300. Věděl bych to věděl, tak jsem třeba 10 metrů. Já jako... Jsem zmatenej. Trochu. Je to úplně prvoplánový, kámo. Jak jako prvoplánový? No Kambodža. Kámo, on neví, že se v Maroku mluví to italiánsky. Kde? V Maroku. To je jasný. OK, vzal jsem to 210 km daleko. Takže Alžírsko. Jakože proč tam všude ve Španělsku používají .com domény? To nevím, ale hned na začátku, když se podíváš, když si rozklikneš to místo, no. A zazumuješ jakoby dopředu jenom, no. Tak je tam S9 a pod tím je hastuefeta.s, jo? Kámo, ale... tak jak jsi to přečet to hastu... Jo, ty jsi tomu přišel. Ne, to nem... Ty, jo, aha, tady, tečka... .s, vole. Takže jakoby... Hezký. Neznám tvoji taktiku, ale... Vypadalo to trochu jako rozvojová země, jak jsem se nebyl jistý prostě. No, tak to ono Španělsko může být rozvojová země, vole. Jo, vlastně, aj... Pardon. Dobrý, tak jdeme na další mapu. Tak to jasný. Jasně. OK. To bude ta Kambodža. No to bude určitě, jako, ale... Ale kde přesně, že jo? Thai masáž. No, tak... Jsme doma. A jsme tam, vole. Už konečně vím, kde jsme. Už se to dal do Tajska. Už prostě nemusíme nic. OK. Bych potřeboval nějakou prostě jako ceduli, která by mě trošku víc jako... 22 kilometrů. Trval 22 kilometrů? Hmm. Ty jsi našel jméno města. Ne, ale pak ti řeknu, jak jsem na to přišel. Dobře. Možná na to přijdeš taky. No já naštěstí... Stejným způsobem, možná stejným způsobem. Naštěstí mám ještě čas, jo. Stejným způsobem jsi na to přišel. Nebo do prčic, jsi... já už jsem, vole, tady v tom. Ve shrnutí. Už jste to dali, nebo ne? Ne. Ne. Teď jako jste se tady bavili s Káťou, ona říkala, na těch videích to vypadá, že vám to hrozně jde, a přitom prostě jakoby to tak není. Takže Káťa dělá frajerku. Hráli, my jsme spolu tady jakoby zahráli 4 hry a fakt nám to nešlo a teď prostě jedeme video a vlastně jsem na to třeba přišel teď hned a zase by to bylo, jako zase v tom videu to bude vypadat, že jsme fakt dobrý geogestři.
Jako vožu? Já to na to kašlu, kámo. Jak to dal daleko, ten poslední? 23. 23 co? To jsem. A do prčic. Ty seš ještě blíž, vole. Já jsem dal nahoru, já jsem Brisbane. Tak, a já ti teď řeknu, no, jak jsem přišel na to, jo. Povídej. Klikni si na tu vlaječku, no, aby ses vrátil na to místo. Ano. A vidíš ten zelený nápis? No. Victoria Bitter, VB, to pivo? Ne. Jo, vidím, no. No, tak Victoria je jakoby část Austrálie, ne? Já nevím. Zazumuješ Victoria a největší město je tam Melbourne. Tak já jsem měl nulu a porazil jsem tě. Takže já jsem... Takže je vítězství, vole! Takže já kvůli blbý Austrálii jsem tady skončil na třetím místě, chcete mi říct? Já měl nulu. Ježišumare. Já jsem měl nulu. Ale, a vyhraje, kámo, o 300 bodů. Jo, tak tohle je absolutně drtivá porážka a jako druhou věc bychom se měli dát dumb test, protože to je jediný, co teď zasloužím. Ty kráso. Ty kráso. Jakoby fun fact, byl jsem v Amsterdamu podle mě třeba tak 12krát a ani jednou jsem nebyl tady u toho nápisu I am Amsterdam, protože mě to přišlo hloupý. To se dá pochopit, popravdě. Dá se to pochopit? A ty víš, kde to tam je? Taky nešel. Já jsem u toho přímo ještě byl, ty vole. Jako fakt? Tak já jsem v Amsterdamu ještě nebyl, takže nevím. Ale letos tam pojedeme, Tomáši. Protože pokud je to, co si myslím, že by to mohlo být tohle, jo, tak by to bylo tady tím pádem. Já jsem o toho 258 metrů. 17 metrů, vole! Ty jsi 17 metrů od toho. Jo. Já jsem to dal na druhou stranu toho debilního náměstí. Já jsem totiž koukal, co to je, viď, ta budova zatím, a jedu k tomu a na to mi napiš no, Art is Therapy, říkám, tak to bude Rijksmuseum jak svině. Tak tam přijedu a vidím... To je Rijksmuseum? Počkej, ty jsi to ještě nedal. Ne. Ty, vole! Aha, no tak jo, ježišu. Nepodváděj! Ježišmarja, tak... Dej to tam, kam jsi to chtěl dát, vole. 19 metrů. No kámo, tak to je, vole, pan Čekáček klasicky. Kámo, já klasicky jsem to reálně hledal. Tak v Rijksmuseum jsem byl, ale ne u Amsterdam. OK, tak tohle je easy. Z druhé strany zřejmě. Tohle je jednoduchý. Je, už jsi na dalším. Jo, jo, jo. Jo, pardon, já jsem měl říct teď, tak jsem nedal. Tak teď! A já nevím, kde to je. To já, jako by jsem nebyl ani tam, takže... Ty jsi tady byl, tady jsi točil vlog. Kamo, já... Tady každou dobu v GTAčku, ty vole. Ale já vím, já to jenom musím najít. Ty víš přesně, kde to je? Colorado. No, Colorado, je to tam napsáno, vole. Aha, dobře. Já jenom nevím, kde je přesně, jakoby, tahle ta pláž konkrétní. Podle mě tady, vole, bylo Tenacious D v tom místě. Co odehrávalo. To je podle mě tady někde. Zase, jsem to dal na druhý konec, ty, já jsem retardovaný prostě. Čiže ty víš přesně, kde to je. Jo, jasný, to máš přímo napsaný, vole. Ale jo, já... No jasně, že to tam je napsaný a myslíš, že já to najdu, vole, i když je to tam napsaný. Vy jste retardovaný, oba dva. Hej, já vím, že to je Santa Monica, ale já nevím, kde je... Ale kde je Santa Monica na mapě, vole? Kamo, ty máš nějaký problém. Kde je Santa Monica? V San Diego, ne, to je jasný, ne. San. A je to Coronado, prostě. Kamo, já to nechci hledat, já to prostě dám... Kamo, já se ukončím. Já jsem fakt kokot skurvený. Jak to? Vůbec, kámo, nemluv se mnou, vůbec se mnou nemluv. Proč? Ne, nebudem se o tom bavit. Nemluv na mě. Ale víš, tady ta lokace byla ještě dvou GTAčkách. Tady je Santa Monica, dobrý, už to mám. Nebudem se o tom bavit. Co se stalo, Tomáši? Já se nechci koukat. Se o tom dobrý, dal jsem to 124 metrů, 5000 bodů. Nice. Nebudem se o tom bavit. Co je, Tomáši? Tomáš. Florida, okay. Tomáši, ty jsi... Tomáši, ty jsi myslel, já myslel, že to je v Miami, vole! Tomáši, ty jsi myslel, že Santa Monica je v Miami? No jsem se splet, vole, že jo? Ježišmarja, tak ty jsi absolutní geografický burán. No, tak počkej, vole, rady měl nula a porazil tě, vole. Ty jsi geografický... Tomáši, tohle je prohra už defaultně. Tam, jo, defaultní... Tam není nic jinýho. On si teď připravuje, kdyby náhodou zase prohrál, vole, na konci. Ne, tak Tomáši, říkám, že teď už je to defaultní. Tady můžeš říct, co chceš, ale tohle je prohra defaultně prostě, jo? Říká, vole, pan Čekáček. Ale tohle je automaticky prohra, Tomáši. A jdem na další už, nebo ne? No jdem na další, pojďte na další.
Ježišmarja. Ty vole, kde tohle je, kámo, no tak to je, to jsem v hajzlu. No, tak to no, řekněte, tak až to odkliknete. Tak ty, to je ale. Já jsem to dal taky na druhou stranu. Tak jo, hoši, máte to? Můžu jo, odklikávat? Ne, vole, já tam ještě nejsem, vole. Ach jo, Tomáši. Kámo, já jsem retardovaný, to vždycky dám na druhou stranu, než to je, ty vole. Mně se taky děje vždycky, že to dám vždycky úplně na tu druhou stranu. Ha! 22 metrů, vole. 600. Tak jo, 6 metrů, Tomáši, dobrá práce, jdeme dál. No, tak se dal víc k vodě, no. Gratuluju. Next, můžete dát další kolo, prosím. Ty vole, kde tohle je, kámo? To je jasný Turecko, kámo. Jasný Turecko. To je Ankara. Jasný, to je jasný. To je Ankara, vole. Samozřejmě tohle je jako blbý, když nevíš, kde to je, že? Já asi. Jo, pojď do prdele, kde je... Jako, tohle se... kde je Piazza? Tohle se nepři... Já kámo reálně nevím, kde to je. Je Piazza na Vona. Já potřebuji nějakou... jestli ti to pomůže, můžu tam dát růženín, jakoby s papežem Frančeskem. Dá ti přivonět. Potřebuji prosím lehkou radu, Tomáši. Ty už máš jenom... 40 vteřin. Ježiš, to by bylo blbý, kdyby jsi to teď nenašel. Kde je Piza? A přišel v obody a náhodou třeba ještě prohrál. To by... Kde je Tomáši? Já ještě srandu. Já fakt nevím, kde je tady to místo v Itálii. Kamu, on to fakt neví. Ne, já fakt nevím. To mě mrzí. Můžu zpátky svůj ruky. Jo, můžeš. Kurva. Rady, poraď mi. Díky. Neříkej mu nic, vole. Poraď mi, Rady. Je to nad dřímem. Jo, tady. Našel jsem to. No. Ty kráso, našel jsem to. Kamo, já jsem reálně nikdy nebyl v Pize. Okay. A já si jo, pěkně. já jsem to zobrazil pice, na poslední chvíli. Na poslední chvíli. Ty kráso, tak tohle bylo náročný. Teď jsem se skoro zapil do absolutního dam testu. Ok, pojďme dát poslední kolo. 5-5, jdeme na to. Okay. Ty vole, ty máš 20 tisíc. Mě fakt pomohl ten růženín, Tomáši. Díky moc. Ty máš 20 tisíc, ty máš 25, no? Když se teď trefíš. To by bylo hezký. On ten most je docela dlouhý, takže otázka, jestli se trefíš. No, to je ale právě ta věc. Tak to dáš, vole. Ale já nevím, kde je přesně tady ten most, samozřejmě. Jak jako to nevíš? Ale on to je docela uprostřed, to vypadá. Ono, tenhle ten most je v jedné čínské provinci. Víš? Že 17 metrů, no, to je takový... Stral na 17 metrů. Nevím, jestli 17 metrů jako je dobrý, no. Ale tak, jo, jako já jsem dal 8, já jsem dal 8 metrů. No, teď už to nemůžu vyhrát, 8 metrů. Samozřejmě. Kolik máš ty rady? Ty vole, já jsem zapomněl, jak se jmenuje ten dementní ten... Stát? Ne, to já vím, kde to je, že to je San Francisco, jak se jmenuje. Počkej, Tower Bridge. Kámo, ty potřebuješ vědět reálně, jakoby, co to je za most. A ty máš pocit, že v tom městě je jeden most, jakoby? Je tam jeden zásadní most. No, Tower Bridge, to říkám. Je tam jeden zásadní most, který je v něčem jiný než všechny ty ostatní mosty. To je vidět takhle na té mapě, no. No, třeba ta barva tak. Ne, tam nejde o tu barvu. Vole. Ale dobře, já taky nebudu radit Radimu. Ty ho furt hledáš, Rady? Ty vole. Třeba kilometrů. Kamo, kamo. Co dál? Dal jsem to na ten Richmond. Golden Gate Bridge je ten úplně vlevo, ten, který prostě jakoby, ze kterého jak vidíš. Mám vědět, jak, já jsem nikdy nebyl, vole, jsem to... Já tam, taky kolikrát ne. Kolikrát jsme spolu hráli San Andreas Multiplayer, kolikrát jsme přejižděli po tady tom mostě, vole, kolikrát? Já jsem jezdil vždycky jenom po Richmond. To je tak, když mají znalosti, zeměpisu jenom z počítačových her, vole, to je... Kamo, vypadá úplně stejně, ty, Tomáši, ty nemůžeš říct nic, ty máš v dump testu 20 000 bodů. Ty nemůžeš říct půl slova, dal Miami, vole. Ty si dal, to kámo, že prostě Santa Monica je v Miami. Nemáš nárok. Kámo, kdybych dal Los Angeles, tak jsem ztratil třeba 10 bodů, no. Tak bez nároku, to děje, no. Tohle je všechno. Děje, no, podívejte prostě se na kanále kluků, tohle je konec, kontumační výhra, čau. Vždyť jsi vyhrál i na kontumačtě, vole. Ha ha ha.